někde se musí skrývat. Co dělat budeme? Pardon, pozdědí. Henry, my velikou máme zprávu. Já vím. Zpívat bude muset celé město. Ano, vím. Ale víme, kdo za to může. Frankýny? Frankýny! Já vím. Jen, že my víme, jak město ovládá. Ráky. V městě ovládá bedny. Ano, vím, z nich se divný zvuky linou. A my tak musíme zpívat. Jasper, co? Nemusím se víc ptát. Jasně.